V minulém díle jsme se seznámili s rozsáhlými horotvornými procesy, ke kterým docházelo na hranici spodních a svrchních prvohor, tedy někdy zhruba před 360 miliony let. A dneska se podíváme na to, co se dělo potom. Začíná docházet k uklidnění horotvorných procesů a k rozpadu toho orogénu. Budeme mluvit o svrchních prvohorách, tedy o geologických obdobích, kterým říkáme karbon a perm. A někdy ve svrchním karbonu tam začíná docházet k velmi zajímavé věci. Pevniny, vlastně ta velká pevnina, ten superkontinent Pangea, je velmi rychle kolonizován živými organismy. Zpočátku to jsou hlavně rostliny a vytvářejí se rozsáhlá společenstva tropických deštných lesů, v kterých dominují stromovité plavuně, přesličky, kapradiny a máme tam třeba i jehličnany a další. A vytvářejí se velké sedimentární pánve, které souvisí s rozpadem toho orogénu a zachovává se nám v nich velké množství sedimentů a fosílí. Z těch fosílí právě víme o tom velkém rozkvětu toho života na pevnině a můžou se zachovávat buď v podobě jednotlivých fosílí, anebo v případě větších akumulací v těch bažinách, v těch pralesích se vytváří rašelina, která postupem času fosilizuje a za těch 300 milionů let vlastně dneska nacházíme v podobě uhlí a uhelných slojí. Proto těm pánvím sedimentárním taky říkáme třeba uhelné pánve. A těžba v nich, toho uhlí, ta dala vzniknout nebo stála na počátku průmyslové revoluce v 19. století. No a potom v mladším období v permu, které začíná někdy zhruba před 300 miliony let, tady dochází k tomu, že klima se stává suším a už se z těch tropických deštných pralesních společenstev, která jsou na ústupu, dostáváme do subtropů, které jsou suší. A zde se nám začínají rozvíjet živočichové a začíná to obratlovci, kteří dříve žili převážně ve vodě a teď zase nám začínají kolonizovat pevninu a nacházíme suchozemské obratlovce v té době. Ve svrchním karbonu měl superkontinent Pangea v rovníkové oblasti vyvinuto pásemné pohoří srovnatelné s Himalájemi. V jeho severním podhůří na východě se nacházel Český masiv. Jen několik málo stupňů severně od rovníku. Byli jsme tedy tehdy v tropickém deštném klimatickém pásu, což dobře vysvětluje vznik tropických deštních lesů a rozsáhlých bažin. Pangea se postupně přesouvala k severu a s ní i Český masiv. Ve spodním permu se nacházel asi 10 až 15 stupňů severně od rovníku, tedy v pásmu s polopouštním klimatem. Český masiv byl situován hodně na východě, ještě v dosahu monzunových dešťů oceánu Paleotechtidy. Jejich vliv pozorujeme v sedimentech z tohoto období, kde se často nachází doklady o sezónním klimatu s výraznými výkyvy srážek. Při pohledu na zjednodušenou geologickou mapu Českého masívu se zdá, že hornin karbonského a permského stáří je zde málo. Na mapě jsou vyznačeny hnědou barvou. Je to tím, že jsou z velké části překryty mladšími sedimenty české křídové pánve, které jsou vyznačeny zeleně. Když se ale podíváme na odkrytou mapu permokarbonu, která nezobrazuje mladší ani starší jednotky, vidíme, že permokarbonské pánve pokrývají značnou část českého masívu. Navíc na mnoha místech se sedimenty tohoto stáří zachovaly jen jako relikty, měly tudíž mnohem větší rozšíření, ale část z nich byla později erodována a už se nám nezachovaly. V Ostravě na návrší Landeku vystupují černouhelné sloje přímo na povrch. Jedná se o jedno z mála míst, kde si je vůbec můžeme prohlédnout, vzhledem k tomu, že právě ten vrch Landek představuje tektonicky vysunutou a vyzdvihnutou kru. Co tady si můžeme vůbec prohlédnout? Můžeme si tady prohlédnout černouhelnou sloj, která patří petřkovickým vrstvám. No a tato sloj vznikla nahromaděním fosilních rostlin, především se jedná o stromovité přesličky, plavuně a kapradiny. Celý Landek je také
významnou archeologickou lokalitou, je proslavený nálezem takzvané Petřkovické Venuše, což je v podstatě torzo ženy, které je vyryté do hematitu. Takže teď jsme se přesunuli geologicky do jiného útvaru z karbonu, z toho staršího do mladšího permu. Jsme zhruba o 10 milionů let v mladším období, což pro geologa je poměrně krátká doba, i když pro běžného člověka 10 milionů let je poměrně dlouhé období, na to si to představit. A ten superkontinent Pangea, o kterém jsme mluvili v karbonu, ten se nám přesunul celý směrem k severu, takže český masív, včetně České republiky dnešní, se přesunul taky trochu k severu. A to má vliv na klima, který panovalo tehdy. V tom karbonu bylo tropický deštný prales a bažiny a ukládaly se rašeliny a uhlí. A teďka už se přesouváme do takového polopouštního klimatu, kde je výrazně sušejc. Ty horniny tedyž vypadají taky trošku jinak, jsou většinou červený, což je způsobený tím, že bylo sucho a to železo, které bylo v tom prostředí přítomné, tak oxidovalo hodně. No a ta lokalita, geograficky jsme se taky přesunuli, jsme teď v Podkrkonoší a ta lokalita, kde se teď nacházíme, to je Stará Paka nádraží. A máme tady horniny, které patří Vrchlabskému souvrství, což je právě nejspodnější část toho útvaru, kterýmu říkáme perm, takže je relativně blízko časově, není tak odlehlá od těch uhelných sedimentů, o kterých jsme mluvili doteď. No a když přijdeme blíž k tomu pískovci, tak vidíme, že obsahuje valouny. Většinou jsou to valouny křemene, to jsou tady ty zaoblený. Ale co je zajímavé, že tady jsou i valouny exotických hornin, jako třeba tyhle ty ostrohraný vápence. To jsou vápence, které pocházejí z devonu a spodního karbonu. A tyhle ty vápence nejspíš, ta zdrojová jejich oblast byla jižně od Podkrkonoší. Máme tady taky další doklady o původu toho klastického materiálu a to jsou těžký minerály, to jsou velmi malý minerály, menší než milimetr, ale v mikroskopu je můžeme zkoumat. A tyhle ty minerály, ty ukazují na transport až někde z jižních Čech, z okolí Tábora nebo Českého Krumlova, což je velice zajímavé, protože my víme, že tyhle ty řeky byly několik set kilometrů dlouhé a transportovaly materiál až z takovýhle velkých vzdáleností. Ta krajina tady tehdy vypadala samozřejmě jinak, dneska je tady pahorkatina pod Krkonoší. Tehdy tady byla nížina, pánev sedimentární s řekama a ty ústily na sever do velkého jezera, které jehož sedimenty uvidíme na příští lokalitě ve Vrchlabi. Teď se nacházíme na lokalitě Vrchlabí, je to zářez silnice na obchvatu kolem města. Jsme asi 25 km severně od Staré Paky, ale ty horniny jsou stejně staré, je to stejné souvrství, Vrchlabské souvrství, ve spodním permu se stále nacházíme, ale ty horniny jsou hodně odlišné, nejsou to červené pískovce, jak vidíme, tak to se jedná o černé břidlice. Jsou to jemnozrné laminované jílovce s vysokým obsahem organické hmoty. A tyhle ty jílovce, ty vznikaly v jezeře usazováním ve velkým jezeře. Proč bylo velký? Protože mělo poměrně velký rozsah laterální, sahalo skoro až k jihu, k Nový Pace, na východ až někam k Trutnovu a na západ až někam za Semily. A že to byl velký a hluboký systém, na to usuzujeme podle toho, že tam nacházíme hodně fosílí a hodně různých druhů fosílí. Je tam velmi diverzifikované společenstvo, jsou tam bíložravé ryby, ale i predátoři a končí ten potravní řetězec s velkými predátory, jako byli žraloci, kteří byli třeba i přes metr velcí. Ty horniny, které vidíte za mnou, ty jsou velmi odlišné. Nejsou to slepence, nejsou to brekcie, jsou to jemnozrný pískovce, jílovitý, prachovitý. A jsou to uloženiny řek, ale ty řeky vypadaly hodně jinak než ty řeky, které tekly v tom Vrchlabském souvrství, které je pod námi. My jsme v mladším období, možná o několik milionů let mladším,
A to klima se dále mění, dále je stále suší a suší, takže z té polopouště se přesouváme do suší polopouště, skoro do pouštních podmínek. A my tady v sedimentárních strukturách a v charakteru těch hornin vidíme, že ty řeky měly výraznou fluktuaci v průtoku. To znamená, že třeba zapršelo jednou za rok nebo za 10 let. A to způsobuje velmi výrazný erozní jevy v těch řekách. Vidíme, že se zařezávaly, že do sebe zahrnovaly ten podložní materiál. A dalším dobrým dokladem toho, že to klima bylo výrazně suší, jsou tady ty světlé polohy nade mnou. Říká se jim kalkrety, jsou to vápence nebo vápnité pískovce, které vznikají právě ve velmi suchých klimatických podmínkách, skoro pouštního charakteru. Teďka jsme u jednoho z těch koryt, o kterých jsem mluvil. Vidíme tady jeho výplň, která je taková velmi neuspořádaná a chaotická. To je dobrý doklad o tom, že ta sedimentace byla velmi rychlá a epizodická, že nastávala jenom opravdu jednou za čas, za rok nebo za 10 let. A v té výplni toho koryta, kromě písčitých zrn, vidíme i erodovaný valouny, tady ty tmavo-hnědý a hnědo-červený valouny podložních jílovců. Takže je vidět, že to mělo velmi velký erozní potenciál ty řeky a že ta sedimentace tady probíhala poměrně divoce. A co tady vidíme dál, že v tom není zachované žádné hezké zvrstvení, že to je opravdu záznam jedné události, která byla velmi rychlá. Cestovatelé, kteří se pohybují po pouštích, tak popisují sedimentaci v pouštních vádích, v opuštěných korytech řek. Když zaprší, tak ta voda se tam prožene během několika málo hodin. A tohle bylo možná něco velmi podobného, protože tady vidíme doklady o podobném typu sedimentace. No a teďka se díváme na stejný koryto, stejný řeky a díváme se o kousek vedle a je tady vidět, že na bázi toho koryta nejsou jenom malý úlomky jílovců, ale máme tady obrovský jeden úlomek staršího pískovce, který ta řeka erodovala, utrhla a vzala ho sebou a nesla ho nějakou dobu sebou. Vidíme tady v něm relikty nějakého zvrstvení a původně ten pískovec ležel pod tím, byl starší, ležel horizontálně a teď je tady utržený půlmetrový nebo 3/4 metrový kus pískovce, který ta řeka vzala sebou právě na začátku té sedimentace, kdy erodovala, kdy vznikalo to koryto. Vznik a vývoj pánví během karbonu a permu byl doprovázen také velmi intenzivní sopečnou aktivitou. Vedle relativně malých melafírových sopek v oblasti Podkrkonoší zde bylo také něco mnohem výraznějšího. Tady jsme v Krušných horách přímo na lokalitě Pramenáč, která je jednou ze součástí vlastně našeho největšího vulkánu. Zhruba na přelomu karbonu a permu, totiž tady v severních Čechách nebo v oblasti česko-německého pohraničí vznikla vůbec největší česká sopka. Je to gigantický kráter, který má rozměry asi 18x35 km. A z tohohle kráteru vlastně bylo při několika explozivních erupcích vyvrhováno velké množství sopečného materiálu. Skála, na které teď sedím, jsou uloženiny této teplicko-altenberské kaldery našeho největšího sopečného kráteru. Z tohohle obřího kráteru po dobu několika milionů let, vlastně při několika erupcích, byly chrleny laviny sopečného popela, úlomků krystalů, úlomků PEMS, které se ukládaly jednak v tom samotném kráteru, ale také v jeho nejbližším okolí. V tom vlastním kráteru se uložily v celkové mocnosti asi 1,5 kilometru, ale my tyhle ty uloženiny můžeme najít i v širším okolí, až u Litoměřic nebo u Loun. Kaldery jsou obří sopečné krátery, které vznikají, pokud se během jediné erupce naráz vyprázdní celý nebo podstatná část magmatického krbu. První náznaky začínají únikem plynů a menšího množství popela podél okrajových kruhových zlomů kaldery. Pokles tlaku v magmatickém krbu vede k tvorbě bublinek plynů, které se dále derou k povrchu. Tlak v krbu se snižuje, což podporuje erupci, ale také přestává držet strop krbu,
který se hroutí a jako píst tlačí na krb. Plyny a tlak stropu krbu tlačí na magma a ženou ho ven do ohromné erupce, která vytváří mohutné pyroklastické proudy, žhavé smrtící laviny směsi popela, pems, kamení a plynů. Ty částečně vyplňují prohlubující se kráter a částečně pokrývají okolí kráteru. Dnes jsme viděli, jak v karbonu rostlinné biotopy masivně kolonizovaly pevninu a byli jsme svědky počátku rozpadu superkontinentu Pangeji, který dal vzniknout uhelným pánvím. V Permu začínají také kolonizovat pevninu obojživelníci a plazy. Na konci Permu došlo díky rozsáhlé vulkanické aktivitě a změně klimatu k největšímu hromadnému vymírání v historii Země. Vymřelo 90 až 96% všech druhů, převážně mořských organismů. V příštím filmu se podíváme do druhohor, kde se Pangea rozpadla. Vznikly nové oceány a postavení kontinentů a moří začalo připomínat současnost. V té době dochází také k masivní kolonizaci pevniny zvířaty, jako byly například dinosauři.